Čeky, já jsem Martin a vítám vás u dalšího videa. Dneska tu mám speciálního hosta, Kubu. A to je zatím můj první asi návštěvník, jako, no možná první hosta, kterého tady mám na videu, ale možná jo, možná ne, už nevím. Dneska tu máme za video Jelly Bean Challenge, určitě to znáte, jsou to takové fazole, že když tam jsou třeba tady to máte, klidně si... To tam nejde vidět. No, takhle, když si to potom na videu stopněte a můžete si to přeložit, protože moji angličtinu všichni víte. Na nule. No a... Já umím jenom jedno slovíčko. Fakt? No já jich znám asi 1000, ale neumím je říct normálně, tak jak se mají. No tak už jsem to tady zkoušel trošku předtím, můžu vám takhle ukázat. Já jsem měl schnilé vejce a malou... No ještě před videem jsme si to zkoušeli. Tak raz, dva, tři, teď kdo první točí? Ne. Pojď. Raz, dva, tři, teď. Počkej na 3. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. No, točíš první. Počkej, Jo. A ty to si, nebo oba? Oba dva. Takže teď máme buď psí žrádlo nebo, psí žrádlo nebo čokoládový puding. Já chci. Vezmi si taky. To je co? Ta hnědá? No, to je ta. Já mám žrádlo. Já mám žrádlo. Pojď teď! Pojď! Tady! To je čokoláda. To je čokoláda. A jakože dobře to nechutná. Do prdela, to je čím dál tím horší. Točím já, kámo. Pokračujeme. A buď zvratky nebo... No, já budu mít zvratku. Peach. Jo, to je to, sakra. Prostě. Tak pojď. Vezmi si to. Jo. Dělej. Jestli budu mít zvěravky, nehraju dál. Zvratky, jestli... Dělej. A která to je? Tady dá to. Tam další není, ne? Tady. No. 3, 2, 1. Na video. 3, 2, 1. Prostě. Zatím padá každý jiná. Musíme aspoň ochutnat všechny. No, dej si hrstku. Ne. Hej, pojď, musíme... Ježišmarja. To nejde. Točíš. Počkat. Jo, buď limetka nebo trávník. Fuj, tak podej tu sklenku sem. Jo. Počkej, to je jaká? To taková je průhledná zelená. Průhledná zelená, tato. Ne, táto. Aha, takže tato? No, táto. 3, 2, 1, go! To je dobré. To je vynikající ta hruška. Ne, limetka. To je výborné. A ty jsi to nechtěl točit. Ne. Točím já? Mňam. Bacha, tady moucha. Blbá mucha. Tak vezmi si. Jo. Tak teď. Jdeme. Mňam, to je dobré. Točíš. Prosím, pasta. Ne! Co to je? Počkej, sněle. Ponožky. Ponožky nebo ty fruty, tak pojď.
Ať to máme rychle za sebou, pojď. Ne, počkej, to je ta barevná taková. No, taková růžová, tady táto. Tak ukáž to na kameru, na kameru. Tady je. Teď. Já jsem vám to zkoušel. Jo! Lašky. Smrdí to? No pojď! Jasné. Pojď, točím. Buď teď to je ta ruška nebo šušeň. Šušeň, jak chutná šušeň. Tady. Taková ta zelená, tady táto. Jako... Tady. Teď. Fuj! To je takové hořké. Kolik jsme zatím měli? Hej, to voní. Už jenom 3. 3 jaké? Teď bude. Jo, buď je to normální popcorn nebo dětský ubrousky, jak se s ním vytírá ta řič. A počkej, jako už ví. Ano, je to ta bílá. Rychle, prosím. Tak jo. Bílá, jakože to. No. Jdeme? Ne, Dělej. já to nejdu. Srabe, dělej. Ukaž to na kameru. Tady je bílá. Jdeme. Popcorn. Jaké tam byly to ty plyny, ale mě to chutná dobře. Hej, vaši sousedi musí sem vycházet každou noc z vás. Už jenom 2. A jo, tak to je dobré. Pasá nebo borůvka? To je Ta bílá úplně. Ta bílá, ta modrá, myslíš? Ano jo. 3, 2, 1. Já mám pastu. Já taky. Ale není moc taková top. Ale hrozně. Je to jak kdybys fakt měl tu pastu. Chci to ovňat? Už jenom poslední, já to nemá už cenu točit. Jaká? Zvratky. Ne, Ne, počkat, ne, to jsme měli. My jsme to sehrali. vážně. Hotovo! Tak jo, toto bylo pro dnešní video všechno, jestli chcete, tak kde si to můžete koupit, tak bude to na internetu, nebo jsem si to koupil za hračkářství za 400. Tak ale je to fakt sranda. Takže, tak se mějte hezky a lízejte cecky. Zdar!